Perla Group uvádí Otravný pomeranč, pilotní díl. Hej, Jabko! Jabko! Hej! Hej, Jabko! Hej! Jabko! Hej, Jabko! Hej, Jabko! Jabko! Hej! Jabko! Co chceš? To už pomeranče nesmí říkat, Jabko? Jo, ten vtip byl vtipný zhruba prvních 400 opakování. Hej, Jabko! Co? Vypadáš ovocně! Jo, tak to bylo fakt popukání. Hej, Jabko! Co? Uděláš 10 kliků za 10 sekund? Co je tohle za otázku? Teď nemám ani ruce, jak udělám jeden klik? Hej! Co? Hej, Jabko! Co? Umíš tohle? Ne. Zkus to! Ne toho. Dobře, tak jsi vyjádřil. Ty toho ne. Nelvis, prosím tě, sticha. Proboha, můžeš přestat žvanit na díl než 3 vteřiny? Teď neslyším ani svoje myšlenky. Hej, Jabko! Co? Nůž! Já tě varoval! Au! To muselo bolet! Zkoušel jsem ho varovat. Hej, hruško! A kurva. Perla Group 2011